Studia Huna uvádí dokumentární film Indiáni v USA. Úvod do problematiky. V USA v současnosti žije asi 5 milionů Indiánů, což jsou necelá 2% americké populace. Jde tak o nezanedbatelnou skupinu, leč o co důležitější z historického a kulturního pohledu. Významné jsou však i rezervace, tedy území patřící výhradně Indiánům, jich se na území USA nachází 326 a celkově zabírají plochu 227 km čtverečních, což je srovnatelné s rozlohou Spojeného království nebo Rumunska. Rezervace pokrývají asi 2,3% rozlohy Spojených států. Federálně uznaných je momentálně 574 kmenů, zdaleka ne všechny však mají vlastní rezervace. Velký nesoulad je rovněž v rozlohách rezervací. Mezi v současnosti nejpočetnější kmeny patří Navahové, Čerokýové a Choctové. Jazykové okénko. Indiány píšeme vždy s malým písmenem na začátku, poněvadž se jedná o antropologickou skupinu, nikoliv o příslušníka určitého národa či geografické oblasti, jako jsou světadíly, státy, jejich různé části, města, leč i ulice nebo vesmírná tělesa. Stejně, tedy s malým písmenem na začátku, píšeme například Běloši či Černoši, s velkým naopak označujeme příslušníky jednotlivých indiánských národů, například Siouxové, Navahové nebo Apači. V češtině je stále běžné nazývat Indiány Indiány, v angličtině se však toto označení používat přestává, jednak jelikož je stejné jako název pro Indy, obyvatele Indie, jednak poněvadž si tak sami Indiáni neříkají a jednak protože je považováno za připomínku rasismu, násilí až genocidy páchané na Indiánech Evropany, kteří označení Indiáni sami vymysleli. Používá se tak označení Native Americans, tedy původní Američané. V Kanadě je zase oficiálním politickým termínem First Nations, tedy první národy. V Česku se zatím za Indiány náhrada nevytváří, za to je však vhodné Eskimáky nazývat Inuity, jak si sami říkají, Eskimák totiž navíc znamená něco jako pojídač syrového masa. Tak je každopádně pojmenovali Indiáni, nikoliv Evropané. A pozor, Eskimák i Inuit se píše s velkým, jelikož se jedná o etnikum, nikoliv pouze antropologickou skupinu. Leč zaměřme se opětovně na současnost. Způsoby života. Indiánů v USA žije asi 5 milionů, z čehož přibližně 78% žije mimo rezervace, tedy ve městech a dalších oblastech mimo tradiční území rezervat. Tento trend stěhování z rezervací je podporován hledáním lepších ekonomických a vzdělávacích příležitostí, leč přináší i různé výzvy, včetně diskriminace a sociálních problémů. Indiáni mimo rezervace žijí jako docela obyčejní Američané, až na to, že praktikují různé indiánské zvyky, pořádají indiánské kulturní události, jako jsou tance, workshopy tradičních výrobků a podobně. Kromě toho trpí různými problémy, o tom však později. V rezervacích je to složité. Naprostá většina Indiánů už nežije jako postaru, tedy v týpích a dalších primitivních příbytcích. Stejně tak potravu obvykle nezískávají lovem a pěstováním, nýbrž mají obyčejné domy a nakupují v obchodech. Infrastruktura v rezervacích je však zároveň velmi zaostalá, neexistují tam skoro žádná pořádná zaměstnání a většina obyvatel tak žije pod hranicí chudoby. Většina rezervací je závislá na příjmech z turismu a kasín, jež provozují. Výsady rezervací. Indiánské rezervace mají mnohé speciální výsady, jež se liší rezervaci od rezervace. Obecně však jde ku příkladu o osvobození od různých daní, například daně z příjmu na území rezervace, někde jsou zase povolena kasína,
jež podporují turistický ruch a tvoří podstatnou část příjmu obyvatel rezervací. Tato opatření jsou namířená zejména na podporu ekonomiky rezervací. Dalším druhem opatření jsou ty podporující jejich nezávislost. Rezervace mají docela vysoký stupeň vlastní suverenity, což znamená, že mohou vytvářet a vymáhat vlastní zákony, správní a soudní systémy, nezávislé na státních a federálních zákonech. Tato samospráva se vztahuje na různé aspekty, jako je trestní právo, civilní právo a regulace podnikání. Moc v rezervacích obvykle mají tradiční postavy, jako jsou náčelníci, jinde se zase struktura vlády podobá té v okolí rezervace a je tak docela obyčejná. Nezávislost rezervací a respekt k Indiánům jako původním obyvatelům se projevuje i tak, že Indiáni mají v rezervacích výsostné právo na půdu, nerostné suroviny, vodu, lov a další. Území zkrátka patří, jak jen to je možné, jim. Problémy. V rezervaci Pine Ridge 80% lidí nemůže najít práci. Běžná je závislost na alkoholu, četné jsou případy sebevražd. Obama se Indiánům snaží v souladu se svými předvolebními sliby pomoci, jeho snahy však komplikuje velká hospodářská krize. Toto je nadpis článku, jenž vyšel v roce 2010 a dozvíte se v něm o těžkém životu, který se dotýká Indiánů nejen v rezervacích. Pro příklad, indiánské ženy mizí a jsou znásilňovány značně nadprůměrně vzhledem ke zbytku populace USA. Uvádí se, že více než 1/3 domorodých žen byla někdy znásilněna, to mají mnohdy na svědomí američtí nedomorodí dělníci, kteří v okolí indiánských rezervacích pracují na získávání ropy. Jenže na znásilňování to bohužel nekončí, domorodky jsou i nemálo unášeny. V roce 2021 ke konci října bylo v databázi evidováno 748 případů pohřešovaných domorodých obyvatel. Úřady se do řešení této problematiky ovšem moc nehrnou, neboť mohou mít pocit, že se to třeba vyřeší samo a oni musí řešit jiné věci, nebo že jim to nebude proplaceno, nebo jsou zamilováni do svojí barvy kůže. My se dostáváme k tomu, že domorodé kmeny patří do množiny těch, kteří jsou mnohými vnímáni negativně, což se silně projevuje i na statistikách. Až 25% domorodců žije pod hranicí chudoby, což je dvojnásobek oproti průměrné populaci USA. Pro srovnání u Afroameričanů to je 20%, u Hispánců 18% a u převažujících nehispánských Bělochů 8%. Jejich typické příjmy jsou výrazně nižší a od toho se odvíjí spousta dalšího, ať už menší množství nemovitostí, těch ovšem mají podobně jako jiné menšiny, leč to bude ovlivněné tím, že mají rezervace, kde jsou všechny pozemky jejich, anebo vícero nemocí, mnohdy způsobené nezdravým životním stylem. Horší vzdělání, kde pouze 15% Indiánů vystupuje alespoň na bakaláře, u Bělochů je to opět dvojnásobek. Nezaměstnanost činí asi 6%, což je stejné jako u Afroameričanů, u Bělochů je to zhruba polovina. Frustraci z těžkého života utěšují domorodci alkoholem, a to opravdu ve značné míře. Navíc domorodci se s alkoholem dlouhá staletí nepotkávali a jejich těla ho snáší výrazně hůře, nežli těla postevropanů. Tato nesnášenlivost s mírou pití se silně promítá i do faktu, že 75% úmrtí domorodců je spojeno s alkoholem. Tento problém, třeba že je nejvýraznější u alkoholismu, je i u jiných drog. Kvůli tomu je pro domorodce začlenění se do lepší sociální skupiny výrazně složitější, neb obyvatelstvo, házejíc všechny do jednoho pytle, tím chová nedůvěru a strach. Studio Huna děkuje za vaši pozornost. Současnosti žije asi 5 milionů Indiánů, což jsou necelá 2%.
americké populace tako nezanedbatelnou skupinu. Leč o to důležitější z historického a kulturního pohledu. Významné jsou však i rezervace, tedy území patřící výhradně indiánů, níž se na území USA nachází Chitwat 6 a celkově zapírají plochu 20-20 tun komplement kvare, což je srovnatelné s rozlohou Spojeného království nebo rumunská rezervace pokrývají asi 2-3% rozlohy Spojených států. Federálně uznaných je momentálně leta 7 čtyřech kmenů. Zdaleka ne všechny však mají vlastní rezervace. Velký nesoulad je rovněž v rozlohách rezervací. Mezi v současnosti nejpočetnější kmeny patří Navahové, Čerokijové a Choctové.